Dobrý den, hledáte bydlení s občanskou vybaveností na dosah ruky? Obchody, restaurace, škola, školka, zastávka kousek od domu a šalinou do centra Brna za 15 minut. Tak právě pro vás mám krásné 3+1 se zasklenou lodží v městské části Královo pole, které toto všechno nabízí. Bytová jednotka s výměrou 67 metrů čtverečních v osobním vlastnictví se nachází ve druhém patře panelového domu, který prošel v posledních letech revitalizací. Byt má plastová okna se žaluziemi a zasklenou lodží, kde se nabízí příjemné posezení a relax po pracovním dni. Výhodou bytu je i praktická komora s vestavěnými úložnými prostory. Všechny tři pokoje mají samostatné vchody, nejsou tedy průchozí. Byla zde provedena částečná rekonstrukce. Zděné jádro, nové podlahy, nové dveře. Dominantou je bez pochyby i kuchyňská linka, vyrobená na míru. Náklady na bydlení jsou v zálohách na elektřinu, vodu, teplo, za správu domu i do fondu oprav 6150 Kč měsíčně. SVJ dobře hospodaří a stále se snaží o modernizaci bytového domu. K bytu náleží sklepní kóje i podíl na společné prostory. Dokážete si zde představit svůj nový domov? Zavolejte mi a domluvte si svůj termín prohlídky. Chalupníková Kateřina, Remax Deluxe, Brno.